A tak když přišla ona do třídy, tak my jsme na všechny lustry, co byly ve třídě, rozvěsili tělocvičné trenky a trička a boty a tak. Ona přišla, ty to uviděla, říká, no to není možné, podívejte se, co je na těch lustrech. A my jsme říkali, paní profesorko, tam nic není. My nic nevidíme. Ona, ne, jsou tam samé trenýrky a trička a boty a tak. Ne, tam není vůbec nic, paní profesorko. No to není takhle možná. Utekla pro ředitele, vrátila se, my jsme to mezi tím uklidili. Ona mu, podívejte, no ale teď to tam viselo na těch lustrech. A ten říkal, paní kolegyně, jo. A odešel, jo. A my jsme, když se vrátila, tak jsme si sedli všichni do těch lavic a měli jsme špendlíky. A tak jsme to zasunuli do těch zásuvek, co bylo v té chemické laboratoři a dělali jsme down, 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 down. A ona, slyšíte to? On říkal, ne, my nic neslyšíme. A zase down, down. No, to zasnělo, říkám, ne, tady není, tady absolutně ticho, paní profesorko. Tak ona zas pro toho ředitele, paní řediteli, poslouchejte, on. No je ticho. On říká, no vy to neslyšíte, já teda, tak, ale před chvilkou tady dělal někdo down, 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 down. Říkala, paní kolegyně, po druhé odešel, jo. A když se vrátila po třetí, tak my jsme byli schovaní v takových zásuvných skříních, velkých, celá třída. My jsme těm skříním říkali Gemini, jo, až podle těch amerických raket, co tehdy startovali. A tam jsme se všichni schovali, celá třída, ona přišla, tam nikdo nebyl. Teď ona tam stála v té třídě a teď byla už totálně teda, no, ale ten... Tady nikdo není v té třídě. Kde jsou všichni? Utíkala do třetice pro ředitele, přivedla ho, my seděli v lavicích, všichni, jo? On říká, tady teď nikdo nebyl. On říká, paní kolegyně, pojďte se mnou, baba odjela do blázince a byl klid, myslím. My jsme byli ve Francii, v Nancy, na festivalu, tam jsme se mimochodem potkali právě i s celým tím ročníkem z VŠMU, takže z té doby všechny ty naše vrstevníky ze Slovenska známe. A tam jsme hráli Gogolovu ženitbu a s tím představením jsme tam měli ohromný úspěch a vlastně Pavlík hrál Podkolesina, to hlavního, a se vral Kočkareva, který mu dohazuje tu nevěstu a velmi jsme si v tom představením zařádili a myslím si, že i v té Francii, protože Pavel, že jo, stejně jako já, pochází z malého městečka, já z Třebíče, on ze Zlína. Když jsme přijeli do té Francie, tak on z toho byl stejně jako já vyvalený, ale on to dával víc najevo. Třeba stál v Paříži a tam stál ta Eiffelovka, on mu tekla slza, on byl úplně dojemný, jo. A říkal, Ježmarja, ona tu stojí. My jsme točili film třeba, vzpomenu na natáčení filmu Balada pro banditu, který se točil už v dávno věku, ale pořád ten film sem tam je vidět. A tam s náma byla skupina Greenhorns. A Mirek Hoffman, to je zpěvák té skupiny, to je významný spáč. No. On chodil brzo spát, na rozdíl od nás ostatních, v 10 hodin zalehl ke spánku, všichni to věděli, každý našlapoval po špičkách kolem dveří v hotelu, kde on spal. Franta to taky věděl, jo? A v 11 už mu bušil na dveře. Miro, spíš? Když spím, to víš, že spím, co chceš. Miro, prosím tě, mě posílají z recepce, prej tam máš náhradní povlečení a duchnu. Nemohl bys mě to dát, mě je hrozná zima. Já nemůžu usnout. Já tady nemám žádný povlečení ani duchnu, já tady mám jenom skříň, židli a postel, to je všechno. Aha, tak sorry, Miro, dobro. 12 hodin v noci. Miro, spíš? Ježíš, spím, co chceš? Miro, mě zas posílají z té recepce, protože tam máš to povlečení a tu duchnu, kde mě to mě kartne, já nemůžu usnout. Já ti řeknu, co tady mám, ty mám sekirku, tu ti zatnu do hlavy, ty parchante, jestli sem ještě jednou přilezeš. Sorry, Miro, dobro. 1 hodina v noci. Miro, spíš? Zabiju tě, ať tě zabiju, seš mrtvej. Tak klidně spí, Miro, už se to našlo. No, ne. Moment. Ne, to není pointa, to byste Frantu Kocourka podcenili. Jde pak 2 hodiny v noci. Miro, spíš? Jseš mrtvej. Šílený Hoffman se sekírkou letí ke dveřím. Ty hajzle! Otevře dveře a tam stojí slečna z recepce. Pan Kocourek vám posílá náhradní povlečení a duchno, projeje vám zima. Tady to máš? Jirka Kodet byl člověk, který měl neutuchající humor. Jeho myšlenky proudily jedna za druhou. On pozval kamaráda na oběd do restaurace, jedli, pili, hodovali a ke konci mu říká, naklonil se k němu, běž nenápadně k šatně. Ten kolega říkal, co to má znamenat? To má znamenat, že nemám ani korunu. Tak ten kolega vyběhl ven, za chvilku vykopali z restaurace Kodeta,
ten se oprášil a řekl, no a co? Najedli jsme se, ne? Když byli s činoherním klubem na zájezdu v Anglii, Jirka se nikdy nenaučil žádnou cizí řeč, to byla jeho slabina. Ale on to i tak dokázal skvěle využít, protože přišel k anglické trafikantce, naklonil se takhle do toho okénka a položil jí záludnou otázku. Do you speak English? Ta anglická trafikantka odpověděla, yes, of course, ale už si nebyla moc jistá. A on jí dorazil, Marlboro. No, krásně, když byl ten 89. rok a ty davy stály na tom náměstí Václavském a volali, konec vlády jedné strany, konec vlády jedné strany. A Jirka stál, pozoroval je a mlčel. Jo? A když to stichlo, tak sám do té generální pauzy, čemuž hudebníci dobře rozumí, zvolal, konec vlády jedné strany. Všichni se otočili a on řekl, co čumíte, já jsem solista činor, já nebudu řvát s davem. V brněnském velkém divadle, kdy se tam děly různé takové věci. Vzpomínám si, že jeden herec přišel před začátkem představení za šéfem činohry a řekl mu, já bych se chtěl strašně omluvit, protože jsou v životě lidském takové momenty, kdy člověk to trošičku přežene. A to je právě ten moment, který u mě nastal. Ale nemyslíš si, že na to nějak bude na závadu šéf, protože ty lidi tam v tom divadle, ty to nepoznají. Ten šéf se na něho tak vyčítavě díval a řekl mu, to si potom vyřídíme v kanceláři. Vždycky, když stavěl záběr Štěpánek, tak řekl, mami, prosím tě, chceš to v polocelku nebo v polodetailu? A Věra mu řekla, prosím tě, kameraman seš ty, tak buď tak laskav a stavěj si to podle sebe. Seš celý tata, ten se mě taky celý život, půjď jenom vyptával, jo. Dobře, mami, tak já si to udělám podle sebe. A když jsme v tomto prostoru, tak mi to nedá, abych nevzpomenul. Milan Lasica, který v tom hrál, přišel za mnou a říká mě, Miro, počuvaj, proč stále ten režisér oslovuje tu režisérku mami? A já říkám, my tak všichni říkáme. Ona to nemá ráda, když se říká režisérka. Já toto jsem já nevěděl. V zápětí se ozval pokyn. Lasico, do záběru? Ano, mami. Cože? A já jsem, ona měla nedávno osmdesátiny a já jsem jí jel blahopřát, stihl jsem to tak, protože jsem něco točil. A když jsem přijel na FAMU, kde ona to slavila, tak jsem potkal akorát Štěpána, jejího syna a říkám, kde je máma? Už to skončilo, ona to má jenom do 6, ona už včera slavila celou dobu, říkám, je, já jsem jí chtěl popřát. Ona si šla pro kabát, za chvilku půjde dolů, tak říkám, taky aspoň dám kytku, no. Tak jdu proti ní a ona se podívala na hodinky. Zase pozdě, že? Říkám, ne, já jsem tady byl včas, ale máš to psaný do 8 a já už jsem unavená. Říkám, tak tady máš ode mě kytičku, dal jsem mi kytku a ona řekla, konečně krásná kytka. Celý den jsem dostávala takový sračkový a teď konečně krásná. Tak jsem si to považoval, ona si vzala tu kytku, šla nasednout do auta, políbili jsme se a přijela Dáša Havlová a říkáme, jestli chceš chytnout, tak ona teďka zrovna nastupuje do auta. Dáša k ní dobíhá, říká, Věruško, všechno nejlepší k narozeninám, tady máš ode mě kytičku a z auta slyším, konečně krásná kytka, co je. Celý den jsem dostávala.